Ahoj děti, strana nadepsaná hvězdička 4 je zakončena čtvrtým cvičením, které samozřejmě vypracujete samostatně. Prosím, přerušte video, vraťte se a porovnáme řešení. Výborně, máte hotovo. Tohle cvičení by bez čtení zadání opravdu nešlo. Co je zde napsáno? Nakresli sovu sovu. Aha, tak já se do toho teda také pustím. Sova, no. Sova má kulaté oči. Takže dva kruhy. Taková velké panenky vevnitř. Sova. Je to pták, tak má takhle zobák. Takhle udělám hlavu. A některé sovy mají tady taková pírka. Co vypadají skoro jako uši, má takhle tělo, tak a sovu posadíme na větev, takhle. Tady se drží jedna noha drápky, druhá noha drápky, tak a teďka je, říkal jsem, že to je pták, tak tady jedno křídlo. Takhle dáme druhé křídlo a pírka na trupu, na těle, naznačím takhle dalšími čárkami. Hele, to vážně vypadá jako sova. Mně se to i povedlo. A co vám? Máte také sovu?